to viděl, jako, to si ono to mihlo. Lately it's looking like everything perfect. Out the mud with it, I put the work and you can find me where the turf is. Zdar, vítám tě u novýho videa a dnes to bude o nakupování. Jdeme nakupovat do Lidlu. Nejde o žádný držák na kolo ve slevě, prostě mi tady doma chybí něco na zub a já jsem se rozhodl, že si to pojedu koupit do Lidlu. Je to asi 3 km odsud a nechce se mi na tak krátkou vzdálenost tankovat můj diesel. Tankovat. Spíš startovat. Každopádně, jel bych tam na kole, mám tady asi dvě, ale kola nesmí dovnitř, jsou tam přeškrtnuté na těch dveřích. Tak jsem se rozhodl, že pojedu na něčím jiným než Crazy Kart. Tato vozítko úžasně upravený, 360 only street design, ideální pro mé dilema, jelikož tohle to není nakreslený na dveřích, že? Tohle tam eventuálně může. Je to vlastně můj mobilní skútr. A jelikož na tom jedu až tam, tak to přece nemůžu nechat venku, rozumíš to? Nemá žádný zámek, prostě žádný klíč. Takže prostě bude muset vědět asi s tím dovnitř, no, a nakoupit na tom. Jdu se oblíct a uvidíme se venku. I'm coming through, they wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trying to tap it. I put commas over bullshit. Yeah, I put that on mamas. They trying to black on my blessings. They thought I lost the stepping. I bet on me and my team. ISO is what I'm repping. Put on for the whole city. Yeah, I got them rocking with me. I bet on me and my team. ISO is what I'm repping. Sending emojis. I'm blowing a pack of that OG. Don't be acting like you know me. And if you did, that's the old me. Wintertime, rock a cold fleece. Pocket fat, that's obese. Only talking money if it's increased. She give me brain, girl, no teeth. I touch down, bust down. She busted open for a real nigga. Stay timed up, trying to fill it up. Trying to count it up, hell figures. Don't be chilling with no little niggas. And if I do, I be real with them. Chase a dream, that's the mail ticket. ISO gang, yeah, they still with us. I put it in motion, it got me steady. Thoughts on my mind, it's weighing heavy. Watch how I shine, tell them I'm ready. I'm hitting my stride, let's get to the Fetty. I was just sitting back watching them cold. Racks on me now, yeah, it's looking slow. I hold it down and I got my own. Keeping it grown, we back to the bone. Yeah, flying flashy, ay, ay. We too fancy, ay, ay. Can't walk past me, ay, ay. Right up your alley, wait, wait. I gotta play it safe, safe. Watch me isolate, lay. Watch me isolate, ay. Watch me isolate. Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. Prosím. Myslíte vážně toto tady? Co se děje? Podchody, no co pak tady si můžete jezdit? Já, mě bolí kotník, to je mobilní skútr. Ale jako nezlobte se, ale jsou tady lidi. To je mobilní skútr. Já jako, já nemůžu chodit, mě bolí noha. Máte to napsaný někde? To... Tak tady s tím to nemůžete prostě takhle nejezdit. Já si to jdu zaplatit, jenom ten mobilní skútr. Bolí mě noha. I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trying to tap it. I put commas over bullshit. Yeah, I put that on mamas. They trying to black on my blessings. Ano? Nemůžete tak rychle jezdit jako. No ne, já nakupuju. Já vás chápu.
Nebolí noha hrozně dneska, víte, levá, a já potřeba mobilní skútr nějaké, já jsem o tom přijel až to dej pomalu. Nejvíc, nejvíc, super, díky. Já tady nějakou pokladnu, zaplatím to a jdu. Chceš to hodit na pás? Ne, dobrý, to já nějak zvládnu. Jo, jo, super, děkuji, děkuji. Dobrý. Můžu stát, stát můžu. Blbě je mrzá, chvěle. Blbě se chodí jenom. Venku opatrně. Jasně, no. Takhle mám světlo a jedu. No. Naschle. Naschle. To bylo naprosto jednoduchý. Čekal jsem, že to bude mnohem horší, že na mě naběhne nějaký lidlovský týpek a okamžitě mě vyhodí, tam nemám co dělat s tímto. Já měl připadnou výmluvu, že to je můj mobilní skútr a že mě bolí noha. Každopádně, jak jsem měl pomalu z začátku a vybíral jsem si krásné produkty, které si koupím, tak to ty prostě lidi absolutně neebekovalo. Co se týče zákazníků, naprosto v pohodě a ty lidlovčí pracovníci, prostě pohodička, týpek si nakupuje. Pak jsem to teda trošku rozjel. A když jsem tam zatáčel pro čokoládu, tak jsem jednu paní trošku rozstřílel a chtěla vidět nějaký papíry na to, že mě bolí noha. Co jí zajímají papíry na to, že mě bolí noha, chápete to? Toto je můj mobilní skútr, co je do toho, jako bolí mě noha prostě, to jí musí stačit, rozumíš? Tak když máš berle, ona mě to chtěla vidět papír, že nemáš být s berlema. Máme to za sebou nakoupeno v Lidlu hlídač, byl naprosto v pohodě týpeček. Ještě mi řekl, že by se na tom klidně taky projel. A pak mě samozřejmě hlídal až do konce, takže jsme teď tady. Jedu si tady ještě okolo projet, možná si koupím něco v American Drinks a frčíme dom. Pro toto video to bude úplně všechno. Já vám děkuji, že jste se dívali až do konce. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, aby vám už nic neuteklo, obzvlášť takhle šílený věci, nezapomeňte dát odběr. Dámy a pánové, uvidíme se u dalšího videa. Čest!